Zdravíme vás u dalšího dílu kanálu Jak se to stavělo. Dnes se společně vydáme do tropické Střední Ameriky, abychom odhalili příběh jedné z dalších nejvýznamnějších staveb lidské historie – Panamského průplavu. Tento legendární průplav, spojující Atlantský a Tichý oceán skrz Panamskou šíji, představuje úžasné dílo inženýrství, které navždy změnilo tvář světové dopravy. Pokud jste připraveni, vydáme se společně zpět v čase do dob, kdy byla myšlenka propojit dva oceány ještě pouhým snem. Už v 16. století, krátce po objevení Pacifiku, začali španělští dobyvatelé snít o vodní cestě napříč Panamskou šíjí, která by propojila Atlantský a Tichý oceán. Tehdy Španělé převáželi poklady a suroviny ze svých kolonií v Jižní Americe do Evropy buď nebezpečnou plavbou kolem jižního cípu kontinentu, nebo pozemní cestou přes Panamu. Myšlenka prokopat skrz prales kanál pro lodě se proto zdála velmi lákavá. Už roku 1534 údajně dal španělský král Karel V. pokyn prozkoumat možnost vybudování průplavu v Panamě, ale technologie té doby takový projekt neumožňovala. V následujících staletích se podobné úvahy objevovaly znovu a znovu, například koncem 17. století se o průplav v Panamě pokusili Skotové v rámci tzv. Darienské expedice. Jejich plán založit kolonii poblíž budoucí trasy průplavu však zkrachoval kvůli nesmírně obtížným podmínkám a nemocem v džungli. Teprve v 19. století s rozmachem námořního obchodu a expanzí Spojených států dostaly plány na průplav konkrétnější obrysy. Zvláště kalifornská Zlatá horečka v 50. letech 19. století ukázala, jak užitečné by rychlé spojení oceánů bylo. Tisíce lidí proudili do Kalifornie a chyběla rychlá cesta z východu na západ. Roku 1855 dokončili Američané v Panamě první transkontinentální železnici, která spojila přístavy Colón na Atlantickém pobřeží a Panama City na pacifické straně. Železnice zkrátila cestu přes Panamskou šíji na několik hodin, i když její stavba si vyžádala životy tisíců dělníků kvůli tropickým nemocem. Tato zkušenost ale dokázala, že i náročný terén lze překonat. V téže době vznikaly různé projekty na vybudování průplavu. Zvažovaly se dvě hlavní trasy, buď přes Panamu nebo přes Nikaraguu. Několik expedic zkoumalo terén a vlády velmocí vedly diplomatická jednání o tom, kdo by případnou stavbu financoval a kontroloval. V polovině 19. století dokonce USA a Británie uzavřely dohodu, že žádná z nich nepostaví průplav bez souhlasu té druhé. Stavba tedy stále zůstávala jen teoretickou možností, čekající na správnou příležitost. Tou správnou příležitostí se stal úspěch Suezského průplavu. Když Francouzi pod vedením Ferdinanda de Lesseps dokončili v roce 1869 průplav v Egyptě, zrodila se naděje, že podobný triumf lze zopakovat i v Americe. Ferdinand de Lesseps, proslulý velký Francouz díky Suezu, se stal nadšeným propagátorem myšlenky vybudovat průplav v Panamě. V roce 1876 vyslal do Panamy průzkumnou expedici, která měla probádat navrhovanou trasu budoucího kanálu. Jenže místo několika měsíců trvalo inženýrům a geodetům celé 2 roky, než se prosekali a proplavili neprostupným tropickým pralesem a bažinami. Hustá džungle, nekonečné liáky a rozvodněné řeky znesnadňovaly každý krok. Navíc mnoho členů expedice onemocnělo v důsledku tropických chorob. Přesto Francouzi získali cenné informace o terénu a proudění řeky Chagres a dokázali si zajistit u kolumbijské vlády koncesi, výhradní právo na stavbu a provoz průplavu na 99 let. Na jaře 1879 svolal de Lesseps do Paříže velký mezinárodní kongres. Sešlo se na něm na 130 delegátů ze 200 zemí, inženýři, podnikatelé, investoři i politici. Diskutovali o nejvhodnějším místě průplavu. De Lesseps sám razantně prosazoval Panamu a navrhl, že průplav bude bez zdymadel, tedy v jedné úrovni moře, podobně jako Suez. I když několik odborníků poukazovalo na rozdíly mezi plochou egyptskou pouští a hornatou Panamou, kongres dal de Lessepsovi za pravdu. Zanedlouho poté vznikla akciová společnost Compagnie Universelle du Canal Interoceanique de Panama, která začala shromažďovat obrovský kapitál od nadšených investorů. V očích veřejnosti měl průplav v Panamě být pokračováním úspěchu Suezu. Projekt, který přinese Francii prestiž i zisk a spojí svět novou, výhodnou obchodní cestou. Nadšení z pařížského kongresu se brzy proměnilo v tvrdou realitu panamské džungle.
První výkopové práce francouzského týmu začaly oficiálně v lednu 1881 poblíž vesnice Culebra. Dělníci nejprve museli vykácet široký pás pralesa v trase budoucího kanálu. Pot pak tekl proudem v horkém vlhkém vzduchu a všude kolem bzučeli komáři. De Lesseps přilákal do Panamy zkušené inženýry a desetitisíce pracovníků, z nichž většinu tvořili najatí dělníci z Karibských ostrovů, takzvaní afrokaribští dělníci. Zpočátku práce postupovaly pomalu, těžké parní stroje a lopaty se bořily v bahně. Tropické liáky každý rok na měsíce ochromovaly staveniště a řeka Chagres se při každém větším dešti vylévala z břehů a zaplavovala výkopy. Projekt, který se měl podobat klidné stavbě Suezu, se změnil v boj s přírodou. Kromě toho začali dělníci i vedení brzy čelit neviditelnému nepříteli – tropickým nemocem. Panamská oblast byla v té době doslova semeništěm nemocí, zejména malárie a žluté zimnice. Místní komáři přenášeli tyto smrtící choroby, avšak v 80. letech 19. století ještě nikdo netušil, že právě komáři jsou viníky. Dělníci bydleli v provizorních táborech uprostřed bažin a pralesa, často bez základních hygienických podmínek. Mnoho z nich onemocnělo už po pár týdnech práce. Horečky kosily řadové dělníky i evropské inženýry, kteří přijeli dohlížet na stavbu. Lékařská péče byla nedostatečná a neexistovala účinná prevence. V důsledku toho dosahovala úmrtnost na stavbě děsivých rozměrů. Během francouzského pokusu v letech 1881 až 1889 zahynulo odhadem přes 20 000 lidí, což otřáslo i samotnou Francii, odkud mnozí investoři sledovali vývoj projektu s obavami. Panamská džungle si vybrala krutou daň. K technickým a zdravotním potížím se přidaly i chyby v plánování a řízení projektu. Ferdinand de Lesseps od počátku trval na koncepci průplavu na úrovni mořské hladiny, tedy bez zdymadel, přímo skrz pevninu, což znamenalo obrovské objemy výkopů. Tento plán se ukázal jako nereálný tváří v tvář panamskému terénu. Nejvyšší bod trasy, skalnatý hřeben v oblasti Culebra, zvaný Culebra Cut, bylo nutné snížit o desítky metrů, což znamenalo odtěžit miliony kubíků horniny. Jakmile se zakously parní bagry do svahu, začaly se sesouvat podmáčené jílovité půdy. Jeden sesuv následoval druhý a dělníci často museli stejnou zeminu odklízet opakovaně. Francouzská společnost najala mnoho subdodavatelů, kteří měli různé úseky na starost, ale koordinace v obtížném terénu vázla. Některé firmy nebyly schopny svou práci v džungli dokončit, jiné se dostaly do sporů či zkrachovaly. V neposlední řadě se objevily i zprávy o zpronevěrách a korupci. Obrovský rozpočet projektu lákal spekulanty a nepoctivé podnikatele. Postupem času se ukázalo, že původní termíny i rozpočet jsou naprosto podceněné. Navzdory potížím se Francouzi snažili udržet zdání pokroku. V roce 1888, po 7 letech lopotné práce, se de Lesseps neochotně vzdal původní myšlenky průplavu bez zdymadel. Inženýr Philippe Bunau Varilla navrhl kompromisní řešení – vybudovat prozatím průplav se zdymadly, aby mohl začít fungovat. A výnosy z provozu by posloužily k pozdějšímu rozšíření na průplav úrovňový. Dokonce přizvali ke spolupráci slavného konstruktéra Gustava Eiffela, tehdy čerstvě proslulého stavbou Eiffelovy věže, aby navrhl ocelová vrata plavebních komor. Jenže to už bylo pozdě. Na podzim roku 1888 docházely společnosti peníze a francouzský tisk začal otevřeně mluvit o neúspěchu. Nové emise akcií se nedařilo prodat a velkolepý projekt se ocitl na pokraji krachu. V roce 1889 kompanie Universelle du Canal Interoceanique de Panama zbankrotovala. Děsivé číslo obětí a ztráta obrovských investic šokovaly francouzskou veřejnost. V následném skandálu, známém jako Panamská aféra, padla obvinění z korupce proti desítkám politiků a finančníků ve Francii. Ferdinand de Lesseps a jeho syn byli soudně uznáni vinnými ze zpronevěry a odsouzeni k trestům vězení, které však nakonec nenastoupily. Francouzský sen o panamském průplavu se zhroutil, přesto po sobě zanechali cenné dílo. Zhruba třetina plánovaného kanálu byla již vyhloubena a v Panamě zůstalo množství použitelného stavebního vybavení. Tato neúspěšná kapitola však paradoxně připravila půdu proto, aby se projektu ujali jiní. Po krachu francouzského projektu zůstala v Panamě rozestavěná díla a rezivějící stroje, ale myšlenka průplavu nezanikla. Naopak, přesunula se přes Atlantik do Spojených států amerických. Američané na přelomu 19. a 20. století sami hledali vhodné místo pro kanál,
přičemž zvažovali také trasu přes Nikaraguu. V roce 1902 ale francouzský lobista Philippe Bunau Varilla přesvědčil americký kongres, aby odkoupil práva francouzské společnosti v Panamě za výhodnou cenu. Zásadní roli sehrál i americký prezident Theodore Roosevelt, který věřil, že vybudování průplavu bude strategickým přínosem pro americké námořnictvo a obchod. Nastal ovšem diplomatický problém. Panama byla tehdy součástí Kolumbie a kolumbijský senát odmítl smlouvu, která by USA umožnila kanál stavět. V reakci na to podpořili Spojené státy panamské separatisty. V listopadu 1903 vypuklo v Panamě povstání proti Kolumbii a americké válečné lodě zabránily kolumbijským jednotkám zásahu. Během několika dní byla vyhlášena nezávislá Panamská republika. Nový stát v zápětí uzavřel s USA dohodu, takzvanou Hay-Bunau-Varillovu smlouvu, která Američanům předala kontrolu nad pásmem území širokým několik mil, na němž měl průplav vyrůst. Spojené státy zaplatili Panamě jednorázově $10 milionů a zavázali se platit roční nájem za toto území. Za těchto podmínek převzali Američané v roce 1904 projekt panamského průplavu do svých rukou. Americký stavební tým musel nejprve uklidit a přebudovat vše, co po Francouzích zůstalo. 5 let džungle a tropického počasí způsobily, že mnohé výkopy byly opět zavalené hlínou a stroje zrezivělé. Nově zřízená Isthmian Canal Commission, komise pro průplav, dohlížela na transparentnost a efektivitu výstavby. Prvním úkolem bylo zlepšit životní podmínky a zázemí pro dělníky i inženýry. Američané vybudovali nové tábory s lepším ubytováním, nemocnice, jídelny a zajistili dodávky pitné vody. Klíčovou osobností se stal armádní lékař dr. William Gorgas, který dostal volnou ruku v boji proti tropickým nemocem. Gorgas aplikoval nejmodernější poznatky. Například vykuřoval komáry insekticidy, vysušoval stojaté vody, instaloval moskytiéry na okna a důsledně izoloval nemocné. Díky těmto opatřením se podařilo během pár let vymýtit žlutou zimnici úplně a výskyt malárie drasticky snížit. To byl obrovský průlom, neboť dělníci už neumírali po stovkách jako za dob Francouzů. Teprve potom mohly práce skutečně nabrat tempo. Zatímco lékaři bojovali s nemocemi, inženýři řešili zásadní otázku: jaký typ průplavu vlastně postavit. Někteří stále prosazovali variantu v úrovni moře, jiní navrhovali vybudovat přehradu a zdymadla. Po důkladných analýzách a debatách padlo rozhodnutí pro zdymadlový kanál. Plán zněl přehradit mohutnou řeku Chagres a vytvořit vnitrozemské umělé jezero Gatun, do kterého budou lodě zdviženy soustavou plavebních komor. V roce 1906 toto řešení schválil prezident Roosevelt a projekt dostal jasné obrysy. Američané pak obrovskou rychlostí doplnili technické vybavení, objednali přes 100 nových parních rypadel, bagrů, obří parní jeřáby, drtiče kamene, bagry na hloubení kanálu a další moderní stroje, jaké tehdejší průmysl dokázal vyrobit. Zmodernizovali také panamskou železnici, která byla využívána k odvozu vytěžené zeminy. Na vrcholu prací bylo na staveništi zaměstnáno přes 40 000 pracovníků z celého světa, včetně mnoha Afrokaribů, Evropanů i Američanů. Denně se odvážely tuny horniny a betonovaly masivní konstrukce. Největší výzvou byl stále skalní zářez Culebra Cut. Při jeho rozšiřování a prohlubování docházelo k dalším sesuvům půdy, které stavbu zpomalovaly, ale díky nasazení těžké techniky se podařilo postupně prorazit skrz horský masiv. Současně vyrůstala monumentální betonová zdymadla. Na atlantické straně trojstupňové zdymadlo Gatun a na pacifické straně jednozdymadlo Pedro Miguel a dvojzdymadlo Miraflores. Každá komora byla ohromných rozměrů, aby pojala i největší lodě své doby. Například vrata zdymadel, vyrobená z oceli, dosahovala výšky přes 20 metrů, ale díky promyšlenému mechanismu se dala otevírat a zavírat překvapivě lehce. Na sklonku roku 1913 se dílo chýlilo ke konci. Dne 10. října byla odstřelem poslední hráze u Gamboa slavnostně spojena voda z Atlantiku a Pacifiku skrze nový kanál. Oceány se tak poprvé propojily lidskou vůlí a technikou. V roce 1914 už průplavem proplouvaly první zkušební lodě a 15. srpna 1914 byl panamský průplav oficiálně otevřen pro veřejnou dopravu. První tranzit uskutečnil parník SS Ancon, který proplul z Atlantiku na Pacifik za doprovodu oslav.
Shodou okolností vypukla právě v té době první světová válka, takže globální pozornost slavnostního otevření byla menší, než by si takový úspěch zasloužil. Nic to však nemění na faktu, že Američané dokázali to, co se Francouzům nepodařilo. Dokončili průplav spojující dva oceány. Stavba trvala 10 let a stála nemalé finanční prostředky i lidské úsilí, ale výsledek ohromil svět. Panamský průplav se stal zázrakem inženýrství své doby a symbolickou ukázkou americké technické a organizační schopnosti. Panama díky němu vstoupila do moderní éry světové dopravy, i když samotný průplav byl tehdy pod přímou správou USA jako jakýsi státeček ve státě v srdci Panamy. Asi si teď kladete otázku, jak přesně panamský průplav funguje a vypadá. Představme si, že jsme na palubě lodi, která se chystá proplout z Atlantiku do Tichého oceánu. Od karibského pobřeží vplouváme do široké přístavní zátoky Limón u města Colón. Před námi se tyčí první technický div, trojice plavebních komor Gatún. Tyto obří vodní výtahy postupně zdvihnou naši loď o celkem 26 metrů výš, z úrovně mořské hladiny až na úroveň vod Gatunského jezera. Každá komora má masivní ocelová vrata a systém kanálů, kterými se napouští a vypouští voda. Když loď najede do první komory, za její zádí se zavřou vrata a ze spoda začne proudit voda z obrovského sladkovodního jezera nad námi. Hladina v komoře stoupá a s ní se zvedá i naše loď. Bez jediného čerpadla, jen silou gravitace, protože voda natéká z výše položeného jezera. Když komora dosáhne úrovně sousední vyšší komory, otevřou se další vrata a loď pokračuje dál. Tímto způsobem překoná 3 stupně gatunských zdymadel a ocitne se na Gatunském jezeře, obklopená tropickou zelení. Gatunské jezero je samo o sobě impozantní dílo, vzniklo zatopením údolí řeky Chagres přehrazením v hrázi Gatún. V době svého vzniku bylo největším umělým jezerem na světě. Loď po něm pluje asi 33 kilometrů, často mezi malými zalesněnými ostrůvky, což jsou vlastně vrcholky kopců zatopených vodou. Jezero slouží jako rezervoár vody pro provoz průplavu a zároveň tvoří podstatnou část plavební dráhy. Plavba po klidné hladině jezera je příjemným uvolněním před další výzvou, úsekem zvaným Culebra Cut, hadí zářez, původně Gaillardův průplavný zářez. Zde kanál opouští jezero a prochází skrz vytesané úbočí hor. Délka tohoto vykutaného úseku je kolem 12 kilometrů a šířka kanálu je tu menší než na jezeře, kolem 150 metrů. Stěny zářezu se zvedají okolo lodi jako svědectví gigantického množství horniny, které muselo být odstřeleno a odvezeno. Proplouváme pomalu tímto úzkým koridorem, kde se občas míjejí lodě směřující opačným směrem. Ve vyznačených místech s rozšířením křižují. Na konci Culebra Cut se před námi objevují další zdymadla, tentokrát na pacifické straně. Těsně za skalním zářezem se nachází jednokomorové zdymadlo Pedro Miguel, které naši loď sníží o prvních 9 metrech dolů na hladinu malého mezilehlého jezera Miraflores. Poté loď krátce pokračuje tímto jezerem, dlouhým jen 1,5 kilometru, ke dvojici finálních komor Miraflores. Zde nás čeká pokles o zbývajících zhruba 16 metrů, rozdělený do 2 stupňů, než se loď opět ocitne na úrovni moře. Po otevření posledních vrat spatříme před přídí vodu Pacifiku, konkrétně Panamského zálivu. Zajímavostí je, že tichomořské pobřeží Panamy leží asi o 20 cm výše než atlantské kvůli rozdílné hladině oceánů a navíc zde panuje výrazný příliv a odliv v Pacifiku až kolem 5 metrů. Dvojité komory Miraflores tak musí vyrovnávat i proměnlivý stav hladiny. Když loď vypluje z poslední komory, proplouvá ještě krátkým vybagrovaným kanálem do otevřeného moře a její cestu z jednoho oceánu do druhého lze považovat za dokončenou. Celkem plavba trvá zhruba 8 až 10 hodin a loď při ní urazí asi 80 kilometrů. Panamský průplav je skutečně pozoruhodné technické dílo. Původní zdymadla byla navržena tak, aby pojala lodě o délce až kolem 290 metrů a šířce 32 metrů. To byly největší myslitelné rozměry počátku 20. století. Postupem času se tento limit stal standardem označovaným jako Panamax. Lodě větší než tyto rozměry se do kanálu nevešly. Každá plavební komora je široká přibližně 33 metrů a dlouhá kolem 300 metrů, s hloubkou okolo 12 metrů. Na jejich stavbu padlo obrovské množství betonu a oceli. Například jen do hráze Gatún se spotřebovaly miliony kubíků zeminy a kamení, aby byla dostatečně pevná a zadržela masy vody Gatunského jezera. Provoz průplavu vyžaduje také neustálou údržbu, zejména pravidelné bagrování dna kanálu
aby byla zachována hloubka pro moderní plavidla, a údržbu strojního zařízení z dymadel. Od počátku byly zdymadla obsluhovány elektrickými systémy. Řídící panely umožňovaly jedinému operátorovi otevírat a zavírat vrata a regulovat ventily pro pouštění vody do komor. Lodě při proplouvání z dymadly sami neplují na motory. Místo toho jsou upevněny lanovými vodiči k malým elektrickým lokomotivám, zvaným muly, které se pohybují po kolejích na okrajích komor a pomáhají loď přesně navádět, aby nedošlo ke kolizi s hranami. To vše dohromady tvoří orchestr techniky, který funguje překvapivě hladce. Jedna loď za druhou stoupá a klesá vodními schody panamského průplavu, využívajíc přitom jen sílu vody a gravitace. Stavba panamského průplavu nebyla jen o betonu, oceli a bagrech, ale především o lidech. Na projektu se podíleli desetitisíce dělníků z různých koutů světa. Už v době francouzského pokusu proudili do Panamy zejména dělníci z karibských ostrovů, jako Martinik, Guadeloupe či Barbados, často najatí na těžkou práci v tropech. Mnozí z nich zůstali i během americké fáze, kdy jejich řady doplnili další pracovníci z Jamajky, Trinidadu a dalších míst Karibiku. Tito lidé, převážně černošského původu, vykonávali nejtěžší manuální práce. Kopali, nosili kameny, pokládali koleje a obsluhovali lopaty parních rypadel. Vedle nich na stavbě pracovali i evropští přistěhovalci, například ze Španělska, Itálie či Řecka, a kvalifikovaní technici a správci z řad Američanů. Vznikla tak pestrá mezinárodní komunita, která se v Panamě usadila. Pro mnoho obyvatel malých karibských zemí byla práce na průplavu příležitostí vydělat si peníze a možná začít nový život. Někteří se po skončení stavby vrátili domů, ale jiní zůstali v Panamě natrvalo a stali se základem nových panamských rodin. Tímto způsobem došlo k promísení kultur a k obohacení panamské společnosti o nové prvky. Americká správa průplavu s sebou přinesla i sociální rozdíly. Dělníci byli rozdělováni do takzvaného zlatého a stříbrného mzdového pásma podle svého původu a kvalifikace. Bílí Američané a Evropané často spadali do privilegované kategorie s vyššími platy a lepším ubytováním, zlatý seznam, zatímco většina černošských a místních dělníků byla na stříbrném seznamu s nižšími mzdami a prostšími ubikacemi. Tento systém odrážel tehdejší segregaci a rasové předsudky, které byly v americké společnosti běžné. Přesto mnoho dělníků na stříbrném seznamu vydělávalo více, než by měli doma, a vážili si stabilního přísunu jídla a lékařského ošetření, které jim projekt poskytoval. V nehostinném tropickém prostředí se zrodila i určitá kolegiální pospolitost. Lidé různého původu museli spolupracovat, aby zdolali obří překážky. Sdíleli spolu útrapy i drobné radosti volných chvil v dělnických táborech. Vznikaly například improvizované hudební večery s karibskými rytmy, sportovní utkání či komunitní oslavy. Samotní Panamci, tedy obyvatelé nově vzniklé Panamské republiky, zpočátku hráli na stavbě menší roli, většina odborníků a financí přicházela ze zahraničí. Nicméně existence průplavu zásadně ovlivnila jejich vlast. Panama vděčila za svou nezávislost do značné míry právě projektu kanálu, ale zároveň musela strpět, že průplavová zóna byla pod cizí kontrolou. To vedlo u Panamců ke smíšeným pocitům. Na jedné straně hrdost, že na jejich území vzniklo tak slavné dílo, na druhé straně určitá frustrace, že z jeho správy a zisků profitují hlavně cizinci. V průběhu 20. století postupně sílilo panamské národní uvědomění, v němž průplav hrál klíčovou roli. Panamci začali vnímat průplav jako součást své identity a symbol národa. Vždyť jejich země se díky němu stala známou po celém světě. Po generace ovšem usilovali o plnou kontrolu nad touto tepnou. Lékařské úspěchy dosažené během stavby, zejména v boji s tropickými nemocemi, navíc přinesly prospěch celé panamské populaci. Města Panama a Colón se díky sanitárním opatřením stala zdravějšími místy k životu. Význam průplavu pro Panamu byl tedy nejen ekonomický, ale i společenský a zdravotnický. A konečně mnoho Panamců našlo v provozu průplavu zaměstnání a odbornou kvalifikaci, což pomohlo formovat moderní panamskou střední třídu. Po zprovoznění panamského průplavu v roce 1914 nastala tichá revoluce v námořní dopravě. Lodě už nemusely podnikat nebezpečnou a zdlouhavou plavbu kolem Hornova mysu na jižním cípu Ameriky. Nákladní trasy se dramaticky zkrátily. Například cesta z New Yorku do San Francisca, která by po moři kolem Jižní Ameriky měřila přes 22 000 kilometrů, se díky průplavu zkrátila na necelých 10 000 kilometrů. To znamenalo ohromné úspory času i paliva.
Světový obchod se stal pružnějším, zboží z Evropy a východního pobřeží USA mohlo mnohem rychleji dorazit na asijské trhy a naopak. Panamský průplav se rychle zařadil mezi klíčové dopravní tepny planety. Už v meziválečném období jim proplouvaly tisíce lodí ročně, nesoucí vše od obilí a ropy po osobní automobily a pasažéry na výletních lodích. Spojené státy, které průplav spravovaly, ho považovaly nejen za ekonomicky výnosný podnik, vybírali se za něj poplatky, ale i za strategickou výhodu. Americké válečné loďstvo mohlo v případě potřeby přesunout svoje lodě z Atlantiku do Pacifiku během pár dní, což dříve trvalo týdny plavby kolem kontinentu. Tato schopnost se ukázala významná například během druhé světové války, kdy byl průplav přísně střežen a využíván pro rychlé přesuny vojenských plavidel. Během 20. století byl průplav několikrát modernizován, aby zvládal rostoucí provoz. Rozšiřovaly se plavební dráhy, zavádělo lepší navigační vybavení a osvětlovalo se pro noční plavbu, aby lodě mohly procházet nepřetržitě ve dne i v noci. Počet lodí proplouvajících kanálem stále rostl. Zhruba z tisíce za rok ve 20. letech na více než 14 000 ročně v současnosti. Tím, jak se zvětšovaly velikosti plavidel a rozvíjel se mezinárodní obchod, stoupal i objem přepravovaného zboží. Panamský průplav se stal nezbytnou spojnicí zejména pro obchod mezi východním pobřežím USA a východní Asií, ale také mezi Evropou a Pacifikem. Ekonomicky generoval značné příjmy z tranzitních poplatků. Ty šly až do konce 20. století primárně do pokladny Spojených států, protože průplav formálně patřil USA, byť ležel na území Panamy. Pro Panamu samotnou měl průplav tak trochu dvojsečný dopad. Na jedné straně v zemi díky průplavu proudily peníze a mezinárodní pozornost, na druhé straně pocit plné suverenity byl omezen existencí cizí kontrolované zóny v srdci země. S postupem času však Panama získávala stále větší hlas ohledně svého průplavu. V 60. letech došlo k nepokojům a protestům panamských občanů požadujících uznání panamské vlajky a práv v průplavové zóně. Tyto události vedly k diplomatickým jednáním. V roce 1977 byla podepsána významná dohoda mezi panamským vůdcem, generálem Omarem Torriosem a americkým prezidentem Jimmym Carterem. Podle tzv. Torrios-Carterových smluv bylo stanoveno, že Spojené státy postupně předají kontrolu nad průplavem Panamě. Tento přechod probíhal pomalu a pečlivě a vyvrcholil 31. prosince 1999, kdy Panama převzala plnou suverenitu nad panamským průplavem. Pro Panamce to byl historický okamžik. Po téměř 100 letech od otevření průplavu se klíčová vodní cesta ocitla plně v rukou národa, na jehož území leží. Panamská vláda převzala správu prostřednictvím nově vzniklé organizace Autoridad del Canal de Panama, správa panamského průplavu, a zavázala se udržet průplav otevřený a neutrální pro lodě všech zemí, podobně jako to činili Američané. Od té doby začal průplav výrazně přispívat přímo do panamské ekonomiky. Poplatky za proplutí se staly jedním z hlavních zdrojů státních příjmů. Panama investovala do modernizace a údržby průplavu a zároveň začala plánovat, jak jeho kapacitu rozšířit. Protože světové námořní trendy směřovaly k větším lodím, než jaké se do původních komor vešly. Dnes je průplav pro Panamu nejen symbolem národní hrdosti, ale i zárukou ekonomické stability. Práce v průplavu a navazujících službách poskytuje obživu tisícům Panamců. Zároveň průplav nadále slouží celému světu. Zkracuje cesty více než 140 připlouvajícím lodím každý den a umožňuje obrovské objemy mezinárodního obchodu. Bez panamského průplavu by dnešní globalizovaná ekonomika vypadala docela jinak. Je to místo, kde si člověk uvědomí, jak lidská invence dokázala změnit geografii planety a propojit národy pro společný užitek. Za více než 100 let provozu se svět kolem průplavu změnil. Lodě se zvětšily do neuvěřitelných rozměrů a původní komory už začínaly být úzkým hrdlem. Panamský průplav tak čekala nová velká výzva – modernizace a rozšíření. V roce 2007 Panama oficiálně zahájila gigantický projekt rozšíření průplavu, aby vyhověla požadavkům 21. století. Hlavní součástí bylo vybudování nové dvojice zdymadlových komplexů paralelně k těm původním, ale mnohem větších. Na atlantické straně vyrostly nové komory poblíž původního Gatunu, nazvané později Agua Clara, a na pacifické straně nový komplex poblíž Miraflores, nazvaný Kokolí. Každý z těchto nových komplexů má 3 komory, podobně jako starý Gatun, a každá z nich je přibližně 55 metrů široká a přes 400 metrů dlouhá, tedy podstatně rozměrnější než původní.
To umožňuje proplouvat takzvaným Neo-Panamax lodím, obřím tankerům a kontejnerovým plavidlům nové generace, které mohou být až 366 metrů dlouhé a 49 metrů široké. Zatímco starý průplav zvládal lodě o kapacitě kolem 5000 standardních kontejnerů, nový kanál pojme lodě s nákladem až 14 000 kontejnerů. Poprvé od otevření průplavu tak přestalo platit, že jakákoliv loď na světě se musí vejít do panamských rozměrů. Rejdaři mohou stavět větší plavidla a přesto využít Panamu. Rozšíření průplavu bylo technicky nesmírně náročné. Miliony kubíků zeminy musely být znovu odtěženy, aby se rozšířil a prohloubil kanál v úsecích jezera i zářezu Kulebra. Bylo třeba prohloubit dno Gatunského jezera a zvýšit jeho maximální hladinu, aby poskytlo dostatek vody pro častější cykly plnění komor. Nové zdymadlové komplexy dostaly zcela moderní vybavení. Například namísto tradičních dvoukřídlých vrat, která se otevírala otočně, byly instalovány obří posuvné vrata, která se zasouvají do bočních zdí, podobně jako dveře v hangáru. Každé takové vrata váží stovky tun a přesto se pohybují velmi plynule díky elektromotorům. Jedním z nejinovativnějších prvků jsou však takzvané vodní úsporné nádrže. U každé komory nových zdymadel byly vybudovány 3 obrovské postranní nádrže, do nichž se při vypouštění komory zachycuje část vody a odtud se pak opět využije při napouštění další lodi. Díky tomuto recyklačnímu systému se na jeden průjezd spotřebuje zhruba o 60% méně vody, než by bylo třeba bez něj. I tak však každý průjezd jedné velké lodi znamená odtok okolo 200 milionů litrů sladké vody do oceánu. Práce na rozšíření trvaly 9 let a vyžádaly investici kolem 5,25 miliardy dolarů. Dne 26. června 2016 byly nové obří zdymadla slavnostně uvedeny do provozu. Při ceremoniálu nechyběli představitelé mnoha zemí světa a tisíce nadšených diváků. Jako první oficiálně proplula rozšířeným kanálem obří kontejnerová loď COSCO Shipping Panama, symbolicky pojmenovaná krátce před tímto počinem. Rozšíření okamžitě zvýšilo kapacitu průplavu a umožnilo plout přes Panamu lodím, které by dříve museli zvolit jinou trasu, neboť se do Panamy vůbec nevešly. Panama se tím opět posunula na špici světového obchodu. Potvrdila, že její průplav dokáže držet krok s dobou a pokračuje v odkazu odvážných inženýrů z počátku 20. století. Nové komory jsou technickým skvostem. Navzdory své kolosální velikosti jsou řízeny počítači s milimetrovou přesností. Ovšem ani budoucnost panamského průplavu není bez otazníků. Velkou výzvou zůstává voda. Průplav je zcela závislý na dešťové vodě, která napájí Gatunské jezero. Klimatické změny a období sucha v posledních letech ukázaly, jak zranitelný může být provoz. V některých extrémně suchých letech musela správa průplavu omezit denní počet lodí a snížit ponor, s jakým smějí proplouvat, aby se šetřila voda. V roce 2019 například postihlo Panamu silné sucho a průplav mohl fungovat jen omezeně, což mělo dopad na přepravní řetězce. Ekologové také upozorňují na nutnost chránit deštné pralesy v povodí řeky Chagres, protože právě ty zajišťují přirozenou regulaci odtoku vody a jsou domovem bohaté biodiverzity. Další výzvou je udržení rovnováhy mezi zvýšeným lodním provozem a ochranou mořského prostředí. Větší lodě znamenají větší riziko znečištění při případných nehodách a také vyšší emise. Panama se snaží tyto výzvy zvládnout, aby její průplav mohl sloužit dalším generacím. Jisté je, že panamský průplav zůstává živým organismem, který se musí přizpůsobovat měnícím se podmínkám světa stejně, jako se jeho tvůrcům kdysi podařilo přizpůsobit a ovládnout podmínky přírodní. Dostáváme se tím na konec dnešního vyprávění o panamském průplavu. Doufáme, že se vám tento fascinující příběh lidského odhodlání a inženýrského umu líbil. Pokud ano, budeme moc rádi, když nás podpoříte. Můžete se přihlásit k odběru kanálu Jak se to stavělo, dát tomuto videu like nebo ho sdílet se svými přáteli. Vaše podpora nám pomáhá přinášet vám další poutavé příběhy velkých staveb a lidských činů. Děkujeme za pozornost, mějte se krásně a těšíme se na slyšenou u dalšího dílu.